Dámy a pánové, původně jsem chtěl finále ještě rozdělit na dvě epizody, jenže to by nám potom nevyšlo takový nádherný číslo. Každopádně vás zdravím u 13. a poslední části naší Let's Play série na hru Doom 2016. Opravdu díky moc za všechnu vaši skvělou podporu a je čas rozstavit něčí procesor. Doufám, že ne můj, protože tropický pařáky ještě nepřišly a moje i7 je dobře chlazená. Takže měli bychom tady mít celkem 4 chladící jednotky, samozřejmě obrovský zástupy démonů, přece jenom nás teďko čeká finále týhle mise a pak úplně poslední mapa, kde to teda je doslova peklo. Největší peklo ze všech, který jsme zatím viděli. Tak jo, potřebuje zničit všechny 4, takže bychom to možná mohli udělat co nejrychlejc, ať potom se tady můžeme věnovat těm démonům, protože tady jich bude ohohoho, jak sraček. Ale zase na druhou stranu. Munice do Big Fucking Gunu by tady měla být dostupná. Tak jo, tak jo, tak jo. Zbroj. Kde je další jádro? Tamhle je další. Výborně. A jedno by mělo být ještě tady. Ono možná je tenhle ten můj postup pěkně retardovaný, protože s každou rozstřelenou vlastně tou buňkou se spawnou další enemáci. Takže moje taktika je teď taková, že já na sebe vypustím všechno. A pak na ně vypustím všechno. Tak jo, díky můj malej příteli, můj malej zelený příteli, myslím, že si tady celkem slušnou část vší týhle konkurence poslal úplně do sraček. Tak a výborně, samozřejmě někdo se tady tomu vyhnul, protože ačkoliv je to pěkný špek, tak se schovával na tom správném místě ve správný čas. Tak je to. Kolik ještě přijde remáku? Já mám pocit, že jsem vážně opravdu většinu z nich usmažil tím Big Fucking Gunem. Jsem si to hodně usnadnil, tuhle arénu, za to se omlouvám, jestli jste čekali nějaký řádný masakr. Protože on to normálně je řádný masakr, ale... A jsem prostě to musel použít. Já jsem si říkal, že to udělám takhle. Haha, počka, to bylo vážně ono? Skvělý. A totiž tenhle, když jsem hrál Dooma poprvé, tak jsem tady bojoval se všema a pak až teprve jsem ničil ty chladící jednotky, jenže pak jak jsem to hrál na Nightmare obtížnost, tak jsem právě přišel na tenhle ten rychlospůsob, že Big Fucking Gun je taková krásná medicína, když se použije dobře. Ono vlastně, já jsem chtěl říct, že ten Big Fucking Gun, jak se vlastně používá v tom Doomu, proč je na téčku a takhle, že to je spíš taková... Jasně, je to zbraň poslední záchrany, ale zároveň se dá hodně dobře využít právě takhle, že vždycky se vidíte, že startuje arena, že na vás budou vybíhat animáci a skoro pokaždý, nebo snad úplně pokaždý, to vždycky funguje tak, že nejdřív se spawnují slabší oponenti a pak vždycky dokončíte jedno kolo a spawnují se horší postupně. Takže vlastně vy jedete, držíte se na normálních zbraních, power upech a takhle. No a potom, když už vidíte, že po vás jdou ty finální zmrdi, což většinou bývají ty samoneři, ty mancubusové, cyber mancubusové a hlavně Barons of Hell, tak je pošlete do prdele tím, že vytáhnete Big Fucking Gun na vždycky tu úplně poslední vlnu tý daný arény. Takže vlastně díky tomuhle ten Doom není v singleplayeru ani tak těžký na tu vážně nightmare obtížnost, na tu opravdu nejtěžší. Tady je vláček, který musíme chytnout. Tak jo, jdeme přímo do jeho jádra. Aha, ještě jedna místnost, předtím než konečně budeme moc... jasně, samozřejmě. Další halda skurvených démonů. Tak. Hnedka tady je první náboj do Big Fucking Gunu, to je skvělý. Oni s nima, ono by se mohlo zdát, že opravdu s nima docela šetří, že máte 3 náboje do Big Fucking Gunu, jenže potom vlastně od té doby, co máte ten Big Fucking Gun, tak v každé velké místnosti je minimálně jeden další, nebo 2 dokonce náboje, tam je 3. náboj do Big Fucking Gunu. Takže prakticky já teď bych mohl udělat 6 výstřelů z Big Fucking Gunu, což by tu arénu ukončilo hnedka. O kurva fix, on je tady hnedka Baron? Mě poser. Myslím si, že asi finální pointa toho, co já tady říkám, je to, že... Moment, nemám náhodou. Aha, kakodéma na motorovkou, 5 různých glory Q. Já jsem si myslel, jestli náhodou tady nemám ty 2 barony Big Fucking Gunem zabít. Protože to tam potom je někde challenge, ale to je asi až v tom úplně posledním levelu, jestli to pamatuju dobře. Jo, to by mělo být, to dává smysl. Ups, kde je ten druhej? Máme jedno. O, kurva fix!
Tohle byla moje chyba, já jsem tady běhal moc dlouho bez toho, abych se do nich začal pořádně střílet. Jsem nečekal, že přiběhnou baronové hned, ale ty mám kurva spražit tím big fucking gunem, od toho tam je. Ale myslím si, že moje finální pointa je taková, že pokud hledáte, pokud jako jste opravdu z trošku zkušenější hráči stříleček, tak rozhodně doporučuji zkusit to Doom a hnedka na první pokus odehrát na Ultra Violence, což je ta obtížnost, kterou hraju tady na Let's Play, a potom si ho dát ještě jednou, tu singleplayerovou kampaň, a dát si ji vlastně po druhý právě na tu Nightmare obtížnost, protože sice to zní děsivě, a ze začátku to je těžký, dokud tam nemáte všechny upgrady a takhle, tak ze začátku, když máte málo zbraní, málo životů a všeho, tak to je pěkně o držku, ale vlastně po té půlce hry nebo okolo té půlky hry už to pak začne být o dost jednodušší. A je to právě zábava, je to zábava tím, jak je to obtížný a musíte se soustředit. Ale není to přehnaně těžký, to je ono. To je to, co jsem chtěl říct. Rozhodně zvladatelný. Tak, krása. Tohle je chyba, že jsem trefil toho barona, protože jinak by ta koule zelená z big fucking gunu okolo něj prolítla a sesmažila ještě toho mancubuse. Takže tady na rozdíl od předchozích Doomů se s tím big fucking gunem snažíte se jakoby, aby ten projektil vystřelil za ně. Aby prolítnul okolo všech těch enemáků a ne aby do nějakého narazil a udělal explozi. Tady ta exploze je mnohem slabší než ten samotný vlastně, ten samotný efekt, když to projíždí okolo nich. Koho tu ještě máme, kurva? Wow, máme summoner. Nejsem největší fanoušek summoneru. Dobrý reverante na sračku, myslím, že ještě jednou použijeme big fucking gun, jenom si tady vezmu haste a trošku jim to odsolíme. Tak pojď! No kurva. Dobrý, krásný přistání. Impové na sračku, abych vlastně tady mohl farmit ty glory killy na těch impech, ale ono už je to stejně jedno, protože teď už ani nepotřebuju ty weapon mody. To by bylo. Tak, ještě si dojdu pro náboj. Děkuji. Tak, máme to všichni, máme všechny. Trefilo to i tu samonerku, nebo to samonera někde tady dole. Do piče, co to bylo? Aha. Tak, teď už to bude všechno. O, kurva, fix. To tady prostě jednou nemůžu mít pravdu. Že když řeknu, že už jsou všichni na sračku, tak jsou všichni na sračku. Tak co? Krvavej koktejl? Máme? Hotovo? Finito? Protože jo. Protože už máme klídek. Tak, já se tady nastakuju. Když vlastně to ani nepotřebuju, protože... i když... To je jedno, tak jako tak to vezmeme. Ať to potom nelitu, že jsem to tady neproběhnul. Času máme dost. A tady jste ještě hoši. My nechali opravdu to nejtěžší nakonec, koukám. Tak, dobrý. Nemusíte se bát v tom pekle, ten finální level je opravdu dost održku, tam jako... Já jsem úplně zapomněl, používal rotační kulomet do prdele. To je ono, proto by to tak nešlo, hej. Tak, dobrý. Yes, stairway to heaven. Once the destroyer is destroyed, the vacuum of energy will pull you back through to hell. We have your destination set to the well's location. Now use the crucible to power it down, and the portal here on Mars will be closed permanently. They will not allow access to the well without a fight. But I'm sure that's what you're looking for, isn't it? Dog, Vego. Je čas tě odpojit, ty jeden nádhernej parchante. Teď už nám selhávají chladící turbíny. Tak se ukáž. Ho ho ho!
To je teda pořádnej kus hardwareu. Z tohle by se falze posrali. Mimochodem, jedna taková věcička. Opravdu jsem čekal, že by tu mohl být nějaký boss fight, protože když vidíte tohle, tak si říkáte, to mě poser, ten po nás půjde. Ten po nás prostě půjde. Ale opak je pravdou. Tak, to jsou jeho neural procesory. Ještě druhej. A letíme na poslední cestu do Červenákova. Jeden challenge tady. To jsem postral, ale jak říkám, není to potřeba. Není to potřeba, takže to nikoho nesere. Tak, máme tady úplně finální mapu. Tím, že jsme zničili Vegu, jsme vytvořili portál přímo do srdce pekla. Peklo má nějaký srdce? Zajímavý. No, kdyby to bylo do duše pekla, tak by to bylo ještě divnější. Nyní musíme najít cestu až ke zdroji UAC síly, známou jako The Well. A Crucible nám umožní absorbovat a uchovat tuhle energii na dobro. A počkat. Uchovat a ne zničit. Ajajajajaj. To nebylo tak úplně v plánu, nebo teda bylo podle Samuela, ale... No dobře, tak jo. Úkol je jasný. Close the well. To vypadá spíš, jak kdybychom byli na nějakým pekelným obláčku, jako kdyby... No, jak říkám, ten design toho samotného pekla je rozhodně zajímavý a má tu atmosféru, ale ne každému se to trefí do té jeho představy pekla, takže ne každý z toho bude nadšený. A mimochodem, všimli jste si, to je takový malý důležitý detail, když jsme měli zničit toho Vegu, odpojit ho a tohle, tak ten Doom Guy, vlastně naše postava, ještě předtím, než ho odpojil, tak tam bylo backup files, nebo save files, a on ho jakoby nahrál do té flešky, kterou si vzal sebou. Takže to je celkem důležitý, protože Samuel po nás chtěl, aby jsme ho kompletně zničili, ale my jsme si udělali zálohu. No jo, ale o tom až pozdějiš. To je jenom, abyste si toho všimnuli, protože já bych si na to potom nespomněl na konci. Krásný, tak. Ale nebudeme tady muset chodit dlouho, než... To mě poser, to je moje? Wow, tady v pekle musím být vážně kurva oblíbený. Tady v pekle tohle to musí znamenat něco... Tohle musí být prakticky synonymum pro to, kdyby tady postavili sochu Hitlera nebo tak něco. Tak. A tam už si zase hrajou, zmrdí, tam máme Kakorimona. Rozstřelím už odsud, ať s tím nemáme problémy. Ať máme hladký přistání. No, ono teda nikdy nebude hladký, ale... Jo, tady to je. Dva barony pekla s jednou střelou. A tady Big Redacted Gun. 25 démonů s Big Fucking Gunem za celou tuhle misi. A ještě najít 3 secrety tady ve finálním levelu. Ty secrety nemám tušení, kde jsou. Přímě našel jsem, myslím, 1, 2 možná, ale všechny 3 ne. No to jedno, ale barony Big Fucking Gunem si dáme, to ne, že ne, a 25 démonů Big Fucking Gunem, to by taky asi šlo. Když budu dobře mířit, a spíš si to teda pěkně načasuju. Skvělý. Hnedka tady máme tu nejhorší čupku jako první, to jsem teda vážně nadšenej. Je ta samonérka do prdele. Ji tady potřebuju. Kurva ne, Pinkyho ne. Už mohl vystřelit, že? Už je čas? Myslím, že je čas. Wow, 13 na první výstřel. To bylo docela úspěšný. Kam to zase jde, ta čuba? Tamhle. Potřebuju nějak dobře rozstřelit tu svini hnusnou. Tak
Prostě teleportující se čupku nesnáším. Haha, hlava dolů. Tak. Tohle je skvělý uvítání, že jsme zpátky v pekle. Boži už jsou určitě nadšený z toho, že tady hnedka první, co uděláme, je, že sejmu 13 lidí, teda 13 démonů naraz, jedním výstřelem z Big Fucking Gunu. To je teda uvítáníčko. Nemáte tady něco, hoši? Výborně, benzín, aspoň něco, to už je asi checkpoint. Kruci prdel, občas si myslím, že ten Doom by možná, by mu neuškodilo, kdyby v některých arénách bylo víc enemáků. Ne zase jako úplně mega víc ve stylu Serious Sama, ale... Ono jak to vlastně chodí v těch vlnách, tak na jednu stranu je to dobrá věc, a na druhou stranu je to špatná věc, to je to pak může přijít někomu jednoduchý, no. I na tu Nightmare obtížnost, i když na tu není nic moc jednoduchý, ale není to právě, rozhodně to není nesplnitelný. A dámhle to máte. Takže když si všimnete, tak z toho jdou tři paprsky, což jsou tři duše, které tam jsou držený a musí dojít svýho klidu. Tak, máme tuhle lepku. Počkej, by mohlo být tady ty dveře nahoře, který jsem viděl. By mohlo být ono. Možná mám jeden secret, který jsem předtím nenašel. To by bylo docela sweet. Ukáž? No tak. O, do prdele, to není ono. To jsem teda docela zklamanej. No což no? Počkej, tohle to je ono. Hehej. Jeden secret mám Uncharted Territory. Uncharted máme teďko rozehraný, to ne, že ne, ale... Tak dobrý, to máme další náboj do Big Fucking Gunu. Jsme si tady nahnali zpátky ten, který jsme předtím použili. Bunny Hopping. Tak. Tamhle ještě jedna cesta. Tohle není secret, ale hej, stejně tam půjdeme, takže kdo by chtěl spěchat, hej. Máme tady... výborně. Další zbroj, další benzín, rád, že ten nepoužiju. Haha, lhal jsem. No jo. O tohleto očíčko jsem vás prostě nemohl ochudit. Už jsem se tak, že jsem ho minul toho impa. Tak, to by bylo. No. Tak, tohle bereme. Kudy máme jde cesta? Vlevo? Nope. Vpravo? Jach. Akorát, že to nebude nejjednodušší cesta. Je to sice taková romantická procházka, ale to, že to peklo samotný vám to tady lemuje svíčkama, že tady chybějí fakt jenom plátky růže po cestě a máte to vyznačený. To peklo je prostě opravdu... Ho. Co bych tomu víc řekl? Moment. Tohle to mi nesmí nikdo posrat, ten skok. Ne. Tak. Hoho, 360, baby. Počkat, co jsem to viděl tady dole? Co to kurva? Do pič. Ty sviňáku odstřelovačka. Moment, ne, tohle ne. Tohle ano. Kam to sakra střílí? Nechci zpochybňovat jeho trefu, ale to jde někam úplně vedle. Počkat, chci už teďko se skočit semhle. Ne, já myslím, že se tam stejně dostaneme, ale tady... Wow, proč mi nefungoval double jump, kruci prdel. My se tam stejně dostaneme, akorát, že tady si ještě můžeme vzít zbroj. Jop, ne! Vážně ty skoky. Mně svrbí ten palec na mezerníku a potom to tady takhle dosrávám. To, co se tady dělo, rozhodně nepotřebujete vidět. Věřte mi, prošel jsem to na první pokus a nechcípal jsem tady na těch kakodémonech, to je ta pointa, kterou jsem tady chtěl sdělit. Takže pokračujeme dále, teďko se bereme zbroj a neslítneme dolů, to je ta změna. Tak, teď už můžeme semhle, ještě můžeme jít i tudyma, jo? Tolik možností! Počkat, co je tady? Možná, že tu bude jeden z těch secretů, ale to asi ne. I když, hej, kdo ví? No tak hej, máme super health. My jsme sem přišli alternativní cestou možná. Normálně bychom se skočili tady, nebo... No, to tam nezáleží. Máme super health. To je důležitý. Tak jeden. Jinak s tou hudbou doufám, že plánujou začít nějaký pořádný metloš, když už jsme na finální úrovni. Počkat, co to máme? Musíme počkat, než tady to spawne úplně všechny oponenty a my je vymlátíme. Tak co, už se nám něco roztáčí?
tam slyším ty beaty. Už tam slyším ty beaty, ale je to zatím ještě, to není ono. Ty vole, no tak, jsme v pekle, dej mi ty pořádný beaty. Já chci slyšet ty bicí a ty kytarový riffy. Doufám, že to tady doručej. Nula nebylo špatný. Ještě dva, teda tři jenemáky big fucking gunem. Budeme to mít komplet. Do té doby samozřejmě bezbolestná. Wow! Tak, oh yes, make it rain, munice style. Počkat, co to děláš? Jo, ty tam přecvakáváš tu. Prdele, já tady jsem já jsem zvyklý ještě furt. Si nemůžu odvyknout z toho, že na Airku tady není přebíjení. Protože tohle to není přebíjecí hra. Předtím jsem neměl na té Gaussovce ten druhý mod, takže to bylo jednoduchý. Kurva, fix, na tuhle část se tak špatně vyskakuje. Ha, změna pravidel, hajzlové. Tak, tohle bychom měli. Na sersi. Co dál ještě? Pinky, nope, fuck you. Ještě pár dalších hnusných impů. Jsem ty impy dával jenom kvůli tomu, abych je... Tyhle ty impové. Kolik jich ještě bude? Po tyhle čupky nikdo nestojí. Já chci pořádný oponenty. Ale ne, místo toho dostanu samýho impa, ty vole. Tak, tu máme první checkpoint. No, první duše by měla být za chvíli osvobozená, tohle to bylo ještě slabší, já vím, ale nemusíte se bát. Ty další dvě arenky, huhu, tam už opravdu bude potřeba krapet zatopit. Tak, kde ho máme, hříšníka? No, ale se tady další přepínač, ale tenhle ten už je přepnutý, takže ten se nepočítá. Tohle není žádný secret, ale snad najdu ten druhý. Teď pak bych možná mohl najít i ten třetí. Děkuju, pane. To je duše tady uložená v něčím hrudním koši. To je skvělý. To je vážně skvělý. To je tak moc metal, chci říct. No dobře. Tak, pokračujeme dál. O, čelist se otevřela. Tady les bude určitě secret. Tohle musí být secret jak svině. Otázka je, kde je k němu pákat. Tady někde. Tady jsou další dveře. To mě poser. Tolik dveří a tak málo odpovědí. Tak, hezky to od snajperujeme, už je tady odsuď. Trefil jsem tu kurvu, protože jo. Tak, kolik máme do big fucking gunu? Plný tři, správně. Tak to mám rád. Tady máme zbroj, tam nahoře je další berserker. Tak jo, s tím se dá pracovat. Asi bych mohl toho berserkera aktivovat rovnou, ať tady zábava nestojí. Chci to rozproudit, do piče. Tak pojď. Hehehehe. Cože? Já si myslím, ty vlašáku jebnutej. Tak jedem. Jo, oni když lezou po těch skurvených sloupech, tak já na ně nedosáhnu svýma malýma prackama. Dobrej. Kdo dál? Samý Hellraiser, dejte mi nějaký větší cíl, když už mám toho berserkra. No, to zní líp. Tak, kdo dál? Další Hellraiser. Oh fucking course. Tak, to by bylo. Ještě kousíček, ještě něco z toho vyždímu. Ještě někoho z toho vyždímu. No dobrý, tak jo. Došla nám šťáva a teď teprve přijdou ty velký svině, že jo. Klasika. Ale tak to je moje věc, že jsem si to aktivoval takhle brzo.
Díky za munici. Tohle to si beru. Tak, počkat, ještě tady trochu rozbalíme tu bezbolestnou. Tak. No dobře, prcám to. Tohle je mnohem lepší bezbolestná. Tam to trefí toho Mancubuse. Och, kurva fix, to jsem teda... A jo, trefilo ho to. Dobrý. Myslím, že jsem to trefil úplně k hovnu. Tak jsem to trefil jenom asi tak z poloviny k hovnu. O, do piče. Och. Dobré. V pohodě. Mám munici pod kontrolou. Akorát, že svoje životy ne, to je trochu větší problém. Tak jedem. Nádherný, mezi sloupama to projelo, já si tady se sbírám životy, jak zasranej bezďák, díky. Tak. Ale tak pojď! No tak! To je další Mancubus! Prdele, tady je těch hnusných sviní oplátovaných fakt jak sraček. Do prdele! Zase jsem nechtěl přebít, vrať tam zpátky jen původní modul, tohle jsem vážně nechtěl ani chytnout. Tak, jeden. Druhej. Úsměv zmrde. Ještě jeden. No tak, školní focení. No, vidíš to. Teďko nepřijdou, doufám. Doufám, že nepřijdou. Kurva fix, baroni! Jsem to přesně čekal, že tady budou teď. No jasně, ještě finální kousíček dortu. Máme ještě jeden náboj? Máme ještě jeden náboj. Jo, ale já si to nechci vyplejtvat, že? To udělám klasickým stylem. To možná nebyl úplně nejlepší nápad. O, dobrý. No, tady byl jenom jeden, že jo? Vypadá to, že tady byl jenom jeden, takže bych stejně, kdybych vystřelil z toho big fucking gunu, tak bych nedostal svůj challenge. Už máme teda ten challenge, že máme 25 démonů big fucking gunem, ale ještě musíme trefit dva hell barony. Barons of hell. No a paráda. Úplnej Pac-Man to tady prožeru. Teda ale ta Crucible, kterou já tady tahám sebou a píchám jí do těch koulí, to je takový hezký kapesní zdobený otvírací nůž, ty. Zajímalo by mě, jestli to má i otvírák na konzervy. O, tamhle je náboj! Počkej, já mám všechny tři? No tak to v tom případě srát na ten náboj. Kdo vůbec potřebuje náboj do Big Fucking Gunu, to je zbraň pro děti. Správný chlapy, to dělají jenom motorovkou a dvouhlavňovkou. Tak. Tady někde musí být ten zasraný přepínač. Tady les. Semhle. Ale kde do prdele je? Někde tu byl. No tak. Že by? No, ale to bude ono. Hahaha. No, ten mega health se hodí. Protože před sebou máme poslední arénu, dámy a páni, a potom už jenom poslední pekelník, jakožto boss fight. No, trošku tý lávy, jinak to teče. Haha! Tak, tamhle vidím hnedka prvního zmrda na odstřel. To se povedlo, tohle byl krásný headshot, ne, že ne? Tak, co tu máme hezkýho? Máme tady quad damage někde, nebo takovýhle sračičky? Či tady pojedeme čistě? To musíme omrknout, že jo? A tamhle quad damage. A no, to je prakticky všechno, co potřebuju, takže víc toho řešit nemusíme. A on jsi to do mě nakonec otočil? Jsem doufal, že to mineš, ale uhnul jsem moc brzo a ty jsi to stihnul pěkně vydriftovat. Ty vole, rychlá zběsile 666. No, oni jako hej, kdyby to vydělávalo, tak natočí 666. epizodu, ale jmenovala by se ne Tokyo Drift, ale Hell Drift. Té kokos, ty vole, tamten mě předtím najde úplně s brutální přesností. A tenhle retard to tam narve do sloupu, i když stojím úplně jasně vedle něj celou dobu. Tak. Ej.
Dobrý. Ten quad damage si ještě pošetříme, quad damage nepotřebujeme zatím. Hihi. No tak ale. Tohle to je slabý, hoši, co tady předvádíte, kde jsou ty velký sráči? Jsi vlastně ten, já si musím tu munici do Big Fucking Gunu ideálně pošetřit na ten boss fight. To je pravda. Protože ten mě bude srát mnohem víc, než tahle ta trapná arenka. Hezký. Krásný. No vida, vida, vida. Že tady hromada těch impů, tak tohle to je trhá. Tohle to je trhá absolutně nádherně. To je jak prosekávání mateřskou školkou. Tak. Další vlna. Už přijdou ty velký čuby, nebo... No a do prdele, ty vole, dostanu dalšího impa. Kurva, kdybych tady chtěl něco jednoduchýho. O, že by? No, vida, ať se bavíme. A ty, ty jsi mi to zasedl, ten quad damage, to si děláš prdel, ne? No, potřebuju, dej to sem. Počkat, počkat, počkat. Přišel jsem včas, díky. Tak, teď se bavíme. Jeden, druhej. Krásně jste si tam vlítli oba dva, to oceňuju. Ups. Teď nevím, jestli jsem stihnul zkosit oba. No, to je jedno, ty to dostaneš. Ještě jednu. Není zač. Kurva, fix, slyším něco. Na, už máme tady prvního. Baron of Hell. Potřebuji ještě toho druhýho, ať můžeme dát tu challenge. A, mimo vlku, fuck you! Big fucking gun squad damage oproti dvou baronům. Tohle to prostě muselo být skvělý. Že tady máte ještě i třetího, jo? Sakra, proč jsem nevzal tři naraz? To by bylo ještě víc metal. No což, nemůžeme mít všechno, hej? Tak, bingo, sezame, otevři se. Pekelný brany čekaj. Poslední duše. A tím by se nám měla odemknout cesta k boss fightu. Ještě se samozřejmě musíme hezky nazásobit předtím. Tak. Myslím, že jsem připravený. Tak jo, kdy máme ten kráter pekelný, už se nám otevřela finální držka. Tak, tady jich máme, tady jsou ty čtyři rytíři. Já budu ten pátý, který jde do králičí nory. Tak, dámy a páni, máme před sebou finální boss fight. Myslím si ale, že ještě než tam skočíme, tak bych s váma chtěl probrat jedno důležitý téma, a to je násilí ve videohrách. Protože vzhledem k tomu, že už prostě mám nějaký věk, že už jakoby jsem vyrostl, tak chci říct, že si moc neužívám všechny ty brutální věci. A přijde mi, že v poslední dobou ve filmech a ve hrách je to násilí strašně přehnaný. A prostě mě to nebaví a myslím si, že je to hnusný a neměli bychom to hrát takhle často, protože by to na nás mohlo mít seriózní vliv a prostě nechápu, proč se to snaží tak levně zaujmout tou brutalitou a vším tímhle. Když bychom očividně mohli dělat něco jinačího, jako třeba prostě podle mě Doom, když jste hráli, když děti v 90. letech hráli Doom a jenom tam kosili zmrdy brotkou rokovnicí a motorovou pilou, tak ty děti na tom byly mnohem hůř než dnešní děti, protože ty hrajou Minecraft, který prostě využije mnohem víc vaší mozkovou kapacitu a podobně, takže a podle mě je opravdu zbytečný, aby tady bylo ha ha, kurva, jdeme dolů zmrdat toho sráče. Promised me so much. Zdravíčko nádhero, takže Spider Mastermind je finální boss fight, no jo. Nemohli jsme čekat nic jiného, když už jsme viděli Cyberdemona, že?
Tak, trošku mu poškádlíme mozeček. Hej, říkal jsem, že potřebujeme cvičit paměť. Tohle to je taky cvičení paměti, když mu střílíte do mozkových laloků, takže hej, to je hra, která vytěžuje inteligenci opravdu hodně. Podívejte se, jak je z toho nadšený. 360, jo? Teda 180, sorry, jsem kreten. Výborně, jak se ti to líbí. Hele, ale já bych to nepřeháněl, kolego, s tím otáčením, pak se ti všechna krev nahrne do toho obrovského mozku a ještě ti hrupne cévka, ty debile. Dobrý. Tak. Čekám, až tady začne dělat takový ty hodně hnusný, to, že by, jo, tohle to vypadá jako ono. Ups! Tady zelektrizuje kompletně celou podlahu a v tu chvíli vy musíte vyskočit na jeden z těch sloupů. No. Došly mi tak trochu náboje do toho rotačáku, ale jinak v pohodě. Dělej. Rozstřílej mu ten zasranej mozek. A do piče, ne. Já tam nestihnu. To bylo hodně těsný, víš co? Tak. Tohle byla mnohem lepší trefa, jednodušší způsob, jak se dostat dolů. Máme ho omráčenýho pěkně. To piče, já to minul, já jsem kokot. Cože, ono to na něj nefunguje? Já jsem teďko vyplejtoval dvě střely z Big Fucking Gunu, bez toho, aby to na něj mělo nějaký pořádný efekt. To je smrt. Teďko to vypadá, že vážně mu nic moc nedělám. Ještě jednu. Hahaha, aspoň něco. Kurva! Co to děláš, ty smrde? Ty malý ručičky, to je roztomilý. Ale víte, co je taky roztomilý? Tohle je to zakončení. Metal Baby. Hezky do kořán. No, musím říct, že si to opravdu nechal projít hlavou. A finále je úspěšně za náma. Samuel Hayden nás nakonec zradil. On prostě nemůže tu Argent energii z pekla nechat jen tak jít. On ji musí využít a ukázalo se, že Crucible v jeho rukách ještě může být pěkně, brutálně vypadající meč. Jo, proč vždycky Optimus Prime musí udělat takovouhle sviňárnu? No dobře, tak, zatímco si budete užívat tyhle ty absolutně vynikající titulky, který, musím říct, že se opravdu povedli a samozřejmě ten soundtrack k němu, i když možná... Počkej, Sean Bean tam byl? To je zajímavý. No jo. Cyberdemon si to odstrál hodně pěkně. Tak jo.
Každopádně, dámy a pánové, je čas na nějaký to zhodnocení Dooma. Já jsem sice psal recenzi, kterou najdete na mém Steam profilu i na Facebooku, už někde vlastně 3 dny po vydání, kdy jsem Dooma dohrál, ale hele, Doom je brutální, horská dráha plná násilí, krve, brutálního, rychlého gameplaye, vynikajícího gunplaye a 100% kosení, 0% sraček, takže i moje zhodnocení bude celkem jednoduchý. Zeptejte se sami sebe. Chcete přemýšlet, chcete komplikovaný příběh, chcete atmosféru? Pokud jo, jděte do prdele a sežente si jinačí hru. Pokud chcete metal, chcete rychlej gameplay, zábavný gunplay, kosit jenom další a další svině v kampani, která je skvělá, výborně rychle odsejpá, ty samotný gun mody se skvěle doplňujou, všechno je skvělý, double jumpy fungujou. Opravdu, tady prostě tohle je střílečka ze staré školy, ne žádnej posranej cover shooter, který vlastně to je žánr stříleček zdegenerovaný konzolema, kde vždycky je ten pohyb a střílení, je to oddělený tyhle dvě části, protože to na gamepadu nezvládnete, takže vždycky se naběhnete do krytu a z krytu pak střílíte, takže na místě jste jak na střelnici pokaždý. Ne, Doom funguje jako fungoval Quake. Je to mnohem podobnější Quakeu z 96., protože tady pohyb a střílení jde ruku v ruce. Doslova je po vás vyžadovaný, abyste obojí dělali zároveň a je to vynikající pocit. Doom je jako stará rocková hvězda, která samozřejmě na vlastně v době její nejvyšší slávy, čili v 90. letech, byla zamražená a teď ji probudili po 20, víc jak 20 letech. Novej díl Doomu, myslím teda samozřejmě více jak 20 letech po Doomu 2, protože trojku prostě nepočítám do tadyhle toho. Takže konečně probudili Dooma a on se podíval na ten zdegenerovaný žánr a přinesl prostě jenom to, co umí. Nic moc novýho, kromě samozřejmě těch upgradeů, který vůbec nezasahujou do té hry negativně. Spíš naopak jsou vítaným zlepšením a opravdu jsem si myslel, že to bude píčovina, to vylepšování zbroje a těch zbraní, že to není nutný pro super rychlej gameplay, ale tady to vážně ničemu nevadí a je to skvělý. Takže finální verdikt pro Dooma, dámy a páni, je ode mě těch nejvíc metalových 8 z 10, s tím, že je to opravdu solidní osmička. Multiplayer tady stojí celkem za hovno, je to takový průměr, který za měsíc už nikdo nebude hrát, ani teď už to vážně nehraje moc lidí, ale singleplayer je skvělej. Otázka je samozřejmě, jestli si za těch 10 hodin brutální akce chcete zaplatit plnou cenu, s tím, že potom tu hru hodíte do prdele, ale co je výhoda je, že já vlastně jsem Dooma teďko míň jak měsíc od vydání dohrál celkem 3x. 2x na streamu, jednou vlastně na First Feel, potom na streamu na Nightmare obtížnost a teď ještě na Let's Play a všechny ty 3 průchody jsem si užil. Tudíž myslím si, že když si Dooma koupíte a chytne vás to, což vás chytne, pokud máte rádi tyhle rychlý arénový střílečky, tak si ho zahrajete 2x. Jednou si ho zahrajete na tu normální obtížnost, na buď už prostě tu Hurt Me Plenty nebo Ultra Violence a tam vlastně si mrknete všechny mapy, enemáky, jak to funguje, příběh, no, bla bla bla. A potom si ho klidně pustíte za týden znova a projdete si ho na Nightmare, takže díky tomu vlastně, když ho dohrajete 2x, tak oba ty 2 průchody si maximálně užijete, speciálně ten na Nightmare, protože tam opravdu se musíte snažit a je to masakr. A tím pádem se vám ta herní doba prakticky zdvojnásobí, což bych řekl, že je dost dobrý. Tudíž, jak říkám, pokud na to, pokud tenhle ten styl hraní na vás apeluje, tak Doom je jasná koupě i za tu plnou cenu jenom single player, protože je udělaný skvěle, je to přesně to, co jsme chtěli, žádný bullshit, žádný hororový sračky, který zdržujou, je to čistá akce a je to skvělý, protože je to takovej vztyčený prostředníček tomu dnešnímu zdegenerovanému žánru stříleček, kde je jenom pár opravdu skvělých, opravdu čistokrevně masakrózních kusů, který ještě tady stojí proti tomu jinak zdegenerovanému žánru, jak říkám. Každopádně, to je čistě můj názor, Dooma můžu rozhodně doporučit, industriální soundtrack je vynikající, Mick Gordon opravdu udělal skvělou práci a to je všechno, co potřebujete vědět. Tudíž, dámy a pánové, děkuju moc za sledování celý týhle série. Vpravo nahoře máte Doom 2016 playlist tlačítko, tam ji najdete všech 13 epizod od začátku až do konce.
Nevím, jestli něco natočím z multiplayeru, protože mi to přijde zbytečný, ten multiplayer opravdu tam, ne že by tam nebylo co ukázat, ale není tam prakticky nic moc zajímavého a jak říkám, já jsem ten multiplayer ani pořádně nehrál. Teda takhle, ne že by ho pořádně nehrál, ale nehraju ho kvůli tomu, aby mě bavil. Hrál jsem ho jenom kvůli tomu, abych k němu mohl něco říct, takže nemám tam maximální level, mám odemknutý všechny zbraně a tohle, takže to aspoň jsem prošel. A jsou tam i nový zbraně, které nebyly v singleplayeru, takže to je docela pěkný. Rozhodně ten multiplayer stojí za zkoušku, ale neočekávejte, že vás bude bavit díl než nějakých pár hodin. Takže tak. Každopádně finální hodnocení teda extrémně solidních 8 z 10. Má to svoje chyby, samozřejmě. Je to takový, že to dohrajete a no... A co jako, teďko nemám žádnou postavu, kterou bych si pamatoval, žádný moment, který by prostě bych měl ještě měsíce a měsíce v hlavě. Je to čistě nářez, béčkovej nářez, který potom zapomenete, ale víte, že jste si ho brutálně užili a to je ta pointa. Každopádně díky moc. V popisku pod videem máte odkaz na český herní obchod X-Zone, kde můžete Doom nebo jakoukoliv jinačí hru, jak na PC, tak na konzole zakoupit. Já z toho vždycky mám pár procent provizi, takže děkuju moc. V popisku je samozřejmě odkaz i na obchod, kde můžete mrknout na trička, mikiny s mýma motivama, pokud chcete něco trošku hováckýho na sebe. A nesmí tam chybět ani facebooková stránka, kde si určitě hoďte palec nahoru pro všechny informace o nových sériích, videích a streamech. Děkuju. Nezapomeňte, že každý z nás je jak trošku hovado, Satan s vámi, dejte Doomu šanci a nazdar! Tak, Vego, je čas tě odpojit, ty jeden nádhernej parchante, teď už nám selhávají chladící turbíny, tak se ukáž. Ho, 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 to je teda pořádnej kus hardwareu, z tohle by se falze posrali. Mimochodem, jedna taková věcička. Opravdu jsem čekal, že by tu mohl být nějaký boss fight, protože když vidíte tohle, tak si říkáte, to mě poser, ten po nás půjde. Ten po nás prostě půjde. Ale opak je pravdou. Tak, to jsou jeho neural procesory. Ještě druhý. A letíme na poslední cestu do Červeňákova. Jeden challenge tady, to jsem postral, ale jak říkám, není to potřeba, takže to nikoho nesere. Tak, máme tady úplně finální mapu. Tím, že jsme zničili Vegu, jsme vytvořili portál přímo do srdce pekla. Peklo má nějaký srdce? Zajímavý. No, kdyby to bylo do duše pekla, tak by to bylo ještě divnější. Nyní musíme najít cestu až ke zdroji, UACC Lee, známou jako The Well. Wow, máme summoner. Nejsem největší fanoušek summoneru. Haha! Dobrý reverante na sračku, myslím, že ještě jednou použijeme Big Fucking Gun, jenom si tady vezmu haste a trošku jim to odsolíme. Tak pojď! No kurva. Dobrý, krásný přistání. Impové na sračku, abych vlastně tady mohl farmit ty glory killy na těch impech, ale ono už je to stejně jedno, protože teď už ani nepotřebuju ty weapon módy.
To by bylo. Tak, ještě si dojdu pro náboj. Děkuji. Tak, máme to všichni, máme všechny. Trefilo to ty, i tu samonerku, nebo to samonera někde tady dole. Do piče, co to bylo? Aha. Tak, teď už to bude všechno. O, kurva, fix. To tady prostě jednou nemůžu mít pravdu, že když řeknu, že už jsou všichni na sračku, tak jsou všichni na sračku. Tak co? Krvavej koktejl? Máme? Hotovo? Finito? Protože jo. Protože už máme klídek. Tak, já se tady nastakuju, když vlastně to ani nepotřebuju, protože... A i když... To je jedno, tak jako tak, to vezmeme. Ať to potom nelitu, že jsem to tady neproběhnul, času máme dost. A tady jste ještě hoši. Ha, my nechali opravdu to nejtěžší nakonec, koukám. Tak, dobrý. Nemusíte se bát v tom pekle, ten finální level je opravdu... Je opravdu dost održku, tam jako... Já jsem úplně zapomněl, používal rotační kulomet do prdele. To je ono, proto mi to tak nešlo, hej. Tak, dobrý. Oh yes, Stairway to Heaven. The vacuum of energy will pull you back through to... Dámy a pánové, původně jsem chtěl finále ještě rozdělit na dvě epizody, jenže to by nám potom nevyšlo takový nádherný číslo. Každopádně vás zdravím u 13. a poslední části naší Let's Play série na hru Doom 2016. Opravdu díky moc za všechnu vaši skvělou podporu a je čas rozstavit něčí procesor. Doufám, že ne můj, protože tropický pařáky ještě nepřišly a moje i7 je dobře chlazená. Takže měli bychom tady mít celkem 4 chladící jednotky, samozřejmě obrovský zástupy démonů, přece jenom nás teďko čeká finále týhle mise a pak úplně poslední mapa, kde to teda je doslova peklo. Největší peklo ze všech, který jsme zatím viděli. Tak jo, potřebuje zničit všechny 4, takže bychom to možná mohli udělat co nejrychlejc, ať potom se tady můžeme věnovat těm démonům, protože tady jich bude ohohoho, jak sraček. Ale zase na druhou stranu, munice do Big Fucking Gunu by tady měla být dostupná. Tak jo, tak jo, tak jo. Zbroj. Kde je další jádro? Tamhle je další, výborně, a jedno by mělo být ještě tady. Ono možná je tenhle ten můj postup pěkně retardovaný, protože s každou rozstřelenou vlastně tou buňkou se spawnou další enemáci. Takže moje taktika je teď taková, že já na sebe vypustím všechno. A pak na ně vypustím všechno. Tak jo! Díky můj malej příteli, můj malej zelený příteli, myslím, že si tady celkem slušnou část vší týhle konkurence poslal úplně do sraček. Tak a výborně, samozřejmě někdo se tady tomu vyhnul, protože ačkoliv je to pěkný špek, tak se schovával na tom správném místě ve správný čas. Tak, je to. Kolik ještě přijde remáku? Já mám pocit, že jsem vážně opravdu většinu z nich usmažil tím Big Fucking Gunem. Jsem si to hodně usnadnil, tuhle arénu, za to se omlouvám, jestli jste čekali nějaký řádný masakr. Protože on to normálně je řádný masakr, ale... Já jsem prostě to musel použít. Já jsem si říkal, že to udělám takhle. Haha, počka, to bylo vážně ono? Skvělý. A totiž tenhle, když jsem hrál Dooma poprvé, tak jsem tady bojoval se všema a pak až teprve jsem ničil ty chladící jednotky, jenže pak jak jsem to hrál na Nightmare obtížnost, tak jsem právě přišel na tenhle ten rychlospůsob, že Big Fucking Gun je taková krásná medicína, když se použije dobře. Ono vlastně, já jsem chtěl říct, že ten Big Fucking Gun, jak se vlastně používá v tom Doomu, proč je na téčku a takhle, že to je spíš taková... Jasně, je to zbraň poslední záchrany, ale zároveň se dá hodně dobře využít právě takhle, že... Vždycky se vidíte, že startuje arena, že na vás budou vybíhat animáci a skoro po každý, nebo snad úplně po každý,
To vždycky funguje tak, že nejdřív se spawnujou slabší oponenti a pak vždycky dokončíte jedno kolo a spawnujou se horší postupně. Takže vlastně vy jedete, držíte se na normálních zbraních, power-upech a takhle. No a potom, když už vidíte, že po vás jdou ty finální zmrdi, což většinou bývají ty summoneři, ty mancubusové, cyber mancubusové a hlavně Barons of Hell, tak je pošlete do prdele tím, že vytáhnete big fucking gun na vždycky tu úplně poslední vlnu té dané arény. Takže vlastně díky tomuhle ten Doom není v singleplayeru ani tak těžký na tu vážně nightmare obtížnost, na tu opravdu nejtěžší. Tady vláček, který musíme chytnout. Tak jo, jdeme přímo do jeho jádra. Aha, ještě jedna místnost, předtím než konečně budeme moc... jasně, samozřejmě. Další halda skurvených démonů. Tak, hnedka tady je první náboj do Big Fucking Gunu, to je skvělý. Oni s nima... Ono by se mohlo zdát, že opravdu s nima docela šetří, že máte tři náboje do Big Fucking Gunu. Jenže potom vlastně od té doby, co máte ten Big Fucking Gun, tak v každý velký místnosti je minimálně jeden další, nebo dva dokonce náboje. Tam je třetí náboj do Big Fucking Gunu. Takže prakticky já teď bych mohl udělat 6 výstřelů z Big Fucking Gunu, což by tu arénu ukončilo hnedka. O kurva fix! Bude to hnedka Baron? Je poser. Myslím si, že asi finální pointa toho, co já tady říkám, je to, že... Moment, nemám náhodou... Aha, kakodéma na motorovkou, 5 různých glory kill. Já jsem si myslel, jestli náhodou tady nemám ty dva barony Big Fucking Gunem zabít. Protože to tam potom je někde challenge, ale to je asi až v tom úplně posledním levelu, jestli to pamatuju dobře. Jo, to by mělo být, to dává smysl. Ups, kde je ten druhej? Tady jedno. Oh, kurva fix! Tohle byla moje chyba, jsem tady běhal moc dlouho bez toho, abych se do nich začal pořádně střílet. Jsem nečekal, že přiběhnou baronové hned, ale ty mám kurva spražit tím big fucking gunem, od toho tam je. Ale myslím si, že moje finální pointa je taková, že pokud hledáte, pokud jako jste opravdu z trošku zkušenější hráči stříleček, tak rozhodně doporučuji zkusit to Doom a hnedka na první pokus odehrát na Ultra Violence, což je ta obtížnost, kterou hraju tady na Let's Play, a potom si ho dát ještě jednou, tu singleplayerovou kampaň, a dát si ji vlastně po druhý právě na tu Nightmare obtížnost, protože sice to zní děsivě, a ze začátku to je těžký, dokud tam nemáte všechny upgrady a takhle, tak ze začátku, když máte málo zbraní, málo životů a všeho, tak to je pěkně održku, ale vlastně po té půlce hry nebo okolo té půlky hry už to pak začne být o dost jednodušší. A je to právě zábava, je to zábava tím, jak je to obtížný a musíte se soustředit. Ale není to přehnaně těžký, to je ono. To je to, co jsem chtěl říct. Rozhodně zvladatelný. Tak, krása. Tohle je chyba, že jsem trefil toho barona, protože jinak by ta koule zelená z Big Fucking Gunu okolo něj prolítla a sesmažila ještě toho mancubuse. Takže tady na rozdíl od předchozích Doomů se s tím Big Fucking Gunem snažíte se jakoby, aby ten projektil vystřelil za ně. Aby prolítnul okolo všech těch enemáků a ne aby do nějakého narazil a udělal explozi. Tady ta exploze je mnohem slabší než ten samotný vlastně, ten samotný efekt, když to projíždí okolo nich. Koho tu ještě máme, kurva?